Teď 700 sledujících. V dobrých rukou z tebe bude hvězda. V dobrých rukou je už teď. Neviděli jste Komfyho? Filip? Počkej, hlavně nedělej scénu na sítích, Zoško! Dobré ráno. Poslouchejte, zítra jedu na Bezva výlet. Pomůžete mi vybrat outfit? Možno přišla tvoje chvíle, tvoje popularita rastě, ale musíš ho povzbudit. Na čo je toto? Na Only Followers. Necenzurovaný příběh ze světa influencerů. Nechcete jít večer na pořádnou party? Na jakou party? No nejlepší party na Ibize. Zase zadok a prsia? To je naše práce. Zadek a prsa zvyšují dosah. Zoško dones kaviár a šampaňské a ty vybal věci v naší ložnici. Líbí se ti to? Tak se dnes večer bav. A na mě nečekej. Olga Kalička a Karina Rezne. Trochu smutněji. Ty si to dala na Insta? Pro mě je to intimné. To se radši budeš nudit doma, než se bavit na Maltě. Přijede kamarád z Ruska. Buď na něj milá. Show must go on! Influencerky. V kinech od 12. září.